Znám všechny Pavzany a Sunkář. U minulého videa jsem slíbil, že vám natočím jednu písničku, takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 a dočkáte se právě teď. Takže teď, když se někdy do zrcadla díváš, možná přitom divný pocit míváš, že zrcadlo víní vše známo. Konec konců je to jeho právo, protože zrcadlo, to není hlas. Vždycky ti ukáže tvou pravou tvář. Zrcadlo, pravdu ti řekne, na tebe ví i to, co není pěkné. Tvé oči pravozradí, co nosíš v duši, čeho se raduješ, i co tě kebuší, pravozradí do balotu, odhalí zlost. Zrcadlo ví totiž na tebe dost. Zrcadlo, to není ház. Zrcadlo, neskryješ soubavou tvář. Dobře, já doufám, že se vám tohle video líbilo, když ta písnička je z pohádky, která se jmenuje Aniksova Halibela. Ty písničky tam všechny jsou na YouTubeku, klidně se na to podívejte a já už bych tohle video teda ukončil a čau. Čau.